Rád bych vám ukázal kufřík, který jsem si pořídil na drona DJI Neo. Je to kufřík, do kterého se vleze ta Flymotion sada. To znamená, tady je místo pro ten motion controller. Tady se vleze nabíjecí pouzdro s bateriemi. Tady je místo pro brýle a tady je pěkně takhle výřez pro samotného drona. Je tady ještě kapsa. V té kapse je příslušenství náhradní vrtulky, jsou tam filtry, takže všechno, co potřebujete. Ještě je tam dost místa i napájecí kabel. Takhle krásně to celé vypadá, ten kufřík.